Zdravím vás, já jsem Xaver a vítejte u mého pátého videa ze série Xaver hraje Minecraft. A v dnešním díle bychom si postavili Iron Golem farmu, ale chtěl bych vám ještě ukázat teda, co se tady změnilo. Tak osvětlil jsem tady trošku cestu, dodělal jsem tady tu hliněnou cestu, co tady nebyla. Tady jak vidíte, vedou mi tady koleje. Už jsem odvezl tři vesničany zpátky do vesnice a snížil jsem vesničany dolů, aby to nebylo takový nápadný. A mám to vlastně udělaný takhle, že takhle se tady můžu podívat, jestli tam nějaké je. Vidím, že jsou tam dva malinký, že za chvilku vylezou. Takhle mám tady jednoho a on mi takhle popojede jak vozík a když to vlastně zapnu, tak on mi si jde zpátky dolů a tady se mi probukne do toho vozíku a odjede. To dneska ještě uvidíte určitě, dneska to využijeme. A vrhneme se teda na tu Iron Golem farmu. Rozhodl jsem se, že ji budu mít u mě nahoře, aby mi to šlo pěkně pak i do skladiště časem, který chci určitě jednou udělat automatický, ale z začátku asi uděláme zatím jenom designově jiný. To ještě promyslím, jak to udělám. A přemýšlel jsem si, čeho to udělat. A měl jsem i plány do budoucna, že to trošku budu dělat do moderního a takového. A zjistil jsem, že mně se prostě i líbí ten přírodní styl. Tady akorát pak hodím to červené dřevo, abych tady měl prostě vypadat jako střecha trošku. Že možná do tohohle stylu se budu trošku směřovat. Z toho důvodu i tu Iron Golem farmu budu dělat trošku takovou, ne že přírodní, ale z přírodnějších materiálů. Takže použijeme dřevo. Sloupy a další věci. Budem určitě potřebovat hodně kamene. Hodně kamene, protože tu prostřední bychom pak mohli ušetřit materiál. Tak si máme i crafting table, jestli ho máme, nemáme. Jestli ho nějaký pak i vyrobíme. Tak vezmeme polovinu. Budeme chtít určitě kamenný blok. Kamenný cihly, kterých moc teda nemáme, pravda. Což není vůbec dobře. Tady takhle ještě vezmeme takhle ty půl bloky, tak to bude trošku složitější stavba, ale to zvládneme. Takže těch půl bloků máme zbytečně moc. A pak tam spojíme ty kamery dokupy. Tak, co dál budeme potřebovat? Budeme určitě potřebovat vodu. A budeme potřebovat té vody hodně. Takže ještě si takhle vezmeme. Mám potřeba nějaký nástroje. To by mohlo stačit. Takhle si uděláme ještě pár kyblíků. Já si skočím pro lávu potom. To možná až v prostřihu, abych vás tolik nenudil. A ještě něco se mi tam hodí, pak nějaký koule, proto se asi dojdu. A nebo já bych to mohl vzít sebou, ať nemusím vracet. Ne, stejně už to mám hodně, takže na to kašlu, pak se proto vrátím. Vlastně se pak budu muset vracet. Vemu si nějakou bedínku, když pak abych měl tam. Mám dost toho červeného dřeva. No, ještě pak budu muset ve střihu možná dojít nakácet nějaký červený ty akáciový prkna. Protože jich pravda moc nemám a ty budou potřeba. Ještě si vemu hlínu. Protože mně se ten pohled z druhé postavy fakt jako líbil. Takže zase ho určitě využiju, když takhle na nějakou stavbu. Už máme krásný den a budu to stavit tamhle. A jak jsem říkal, budu hrát na chunky, proto ani nebudu používat, ježiš, dohled 8 let, počítač nezvládne. Tady nastavím grafiky, tady to bude 8 chunků, jsem se přemáčknul. F3G, tak chunky. Protože dřív jsem i používal takovou tu klasiku, takže prostě byla budova, vlastně velká plus minus na ty čanky, i větší jsem stavěl a tam byly z každé strany jakoby buňky, kde byly vždycky dva, tři vesničani a vlastně vytvářelo to nějaký takhle vesničky a oni nemohli ovlivňovat každý dveře.
Teďka jsem nedávno viděl u táty Jerryho, jak to vlastně staví on. A strašně se mi to zalíbilo, že to fungovalo do jednoho čanku. Neposouvá se to, jelikož tam je množírna, pak někde ještě obchodní středisko a další věci, tak aby mi to neposouvala se vesnice a nedělalo to bordel, tak z toho důvodu to budu dělat. A mně se líbí ten sen čank. Takže tady to budu stavět a nevím z jaký pozice, z jakého pohledu. Tam máme už druhou postavu, která to pak bude stavět. Asi to budu stavět, si prodloužím to a budu to tamhle za tím čankem pěkně. To vypadá pěkně. Tak, tady si teda dáme bednu. Jsem si možná měl vzít dvou bednů. Jsem možná prohloubil. Uvidíme, snad to zvládneme. Jo, má ta bedna zase tak malá není. A nevejde se tam všechno. Tak já to takhle vyhážu ven. Si to sbírám já. Pěkný, tak takhle. No, hážu si to ty postavě, to je dobrý. Ne, hážu si to sobě. To nechci, chci to mít tam. Ale tu hlínu jsem chtěl, sakra. Samozřejmě jsem si nevzal mám lopatu. Já jsem si nevzal ani lopatu. Dobrý. Nevadí. Dojdeme ještě jednou. To je takový to normální. Naštěstí to máme kousek. Vemu rovnou i na ty koleje a další věci. Nic se nic neděje. Tak. Určitě budu potřebovat cedulky. Na lávu. Tak. Akáciový teda dřevo, všechno co mám. A i tak to bude málo, ale uvidíme. Tak, lopaty. A koleje. Vozíky, že jo, budeme potřebovat. Aspoň tři. Ještě něco, nějaký tyčky možná, až když by náhodou nějaký nástroje se rozpadly. Tak bych měl tyčky. Přemýšlím dál, železo jsem si tam snad nějaký vzal. Možná kámen na vyplnění nějakých plochů. Torčky by jsem si mohl ještě vzít. Ok, už jsme, snad jsme vypovený. Při nejhorším se zase vrátím, teď se nic neděje. Tak. Hlínu jsem si chtěl vzít, ať se nemusím přepínat. A stejně se může hodit. Tak. A nevím, jestli pak další díl zase udělám nějaký stavěcí, aby to nebylo zase hodně stavěcích dílů. Mám tady plno restů, co se týká designu, ale tohle je docela potřeba udělat taky. Tak. Tak, tady máš druhou bednu. Vlastně já se budu muset vracet, protože nemám tu lávu. Ale nevadí, tak mám aspoň tu hlínu takhle já. Tak, vyhopsáme si někam nahoru. Skočíme to? Jo. Je to dobrý pohled? Jo, to už je dost vysoko. Tak. Vyjedeme se takhle z toho čanku ven. Asi takhle. Tak, přijdeme o trošku hlíny, to nevadí. Hlavně nechasnout dolů. Tak, to by mohlo být dobrý. Tak, já si tady takhle vypnu ty čanky.
Dám si pryč hlínu a můžete si užít timelapse. Tak, máme základ hotový a já se teda doběhnu pro dveře, protože ty jsem zapomněl samozřejmě, a dojdu i pro tu lávu a pak budu teda pokračovat, takže tam skočím ve střihu. Thank you.
hotovou už i střížku. Tak, teďka už tam chví jenom vesničani, takže já teďka se pěhnu dolů. No, takže už nám tady chybí akorát vesničani a Iron Golem už nám bude se spawnovat. Takže to bude sem. Potřebujeme teda nějaký krumpáč. To nechci. Tohle chci. Lávu chci. Tam potřebuji ještě doplnit. Lopata se hodí taky. Tak a tady páčky. Napájený koleje a klasický koleje. A vozíky. Tak, teď to tady odkopnem. A my je potřebujeme dostat teda sem. Takže tam. Jak to uděláme? No, já tam nechám spadnout, tam ten vozík snad rozbil a vyskočím nahoru. Ne, já to tady obestavím. Snad mi nestihnou utéct. Tak. Jenom takhle dvě, napájený. By to mělo sílu. Jsem si nevěděl, kudy to povedu. Tak ne, kudy ne. Tak musím udělat trošku lepší přístup. Horší, že já těch napájených tak moc nemám. Tak snad se nám to nějak povede s tím udělat, s tím málem, co máme. A jinak, abyste věděli, jsou tam normálně hopery, takhle vyvedený hoprama sem. A jak vidíte, tak jsem tam pár věcí napadlo, spláchlo, takže to prostě funguje. Pak se to bude převážet do toho mého skladiště. Tak, ale jdeme dál teda. Ach jo, ukládání kolejí mi teda zrovna nejde, tak na to koukám. To je špatně. Já bych to bude špatně. Je furt špatně. Budu se poslat tady od sáti takhle. Tak už mi to šlo. Tady není plný blok. Tak to tady rozbijem. Aby mi stačilo kole. Jo, ono to po hlíně zase nepojede. No, tam to bude ještě docela otrava.
jenom jeden z takových. Tak, jak máme málo toho zlata, budeme si muset časem taky udělat i farmu na zlato. Ale to jsem ještě ani nestavěl nikdy, tak to si budu muset fakt nastudovat. Vím, že si já v nedzru, až by bylo fajn jako probourat ten nerozbitný blok. Ale to už nějak taky asi nejde, dřív to šlo třeba stromem. Takže co jsem slyšel, tak v nových verzích už to nejde. A nám došly koleje. Tak tam ještě rychle doběhnem. Myslel jsem si, že to bude stačit, to nestačí. Točka mám. No, to bude sranda. Já to tak nemám rád, to přesouvání těch vesničenů. Si doběhnu spíš domů, asi to bude jednodušší. Takže si na... Nazbíráme. Pár kolejí, 7, to nás vytáhlo. Tohle špatně taky. Tady musí být zatáčka a pak až nahoru. Tak. Už jeden strach by měl stačit bez problémů, potom s tím nic nemám. No, ale teď už budeme konečně železo, takže problémy s hoprama, s kolema už nebude. Už bude vždycky jenom problém se dřevem, ten taky mizí rychle. Ale to zvládnem. Tak, honem, běžíme. Doufám, že tam aspoň jedno velké vesničana mám, abych vám to ukázal. Takže to bude stejně pro mě problematické, tady s nima. Oni strašně trucujou a nechtějí spolupracovat. A mě to pak strašně štve, já jsem z toho úplně rozhozený, naštvaný. A chci to třeba. Tak tady rozběhneme cestu, pak budeme se dorůst. Pak nějak pořeším, protože nejdu pokládat koleje na tu hlíněnou cestu. Nevím proč, ale prostě to nejde. Tak. Jeden tam je. Kaž, jaká tam je. Kdo mám. Tak, najednou, že se do toho ještě uchne, on se tam probugne a jede. To zavřeme, to nic nemůže. A jedem.
Tak a je dobojováno. Máme to hotový. Jak vidíte, přidal jsem tady i nějakou dekoraci, nějaké kytičky, aby to bylo takový trošku ozvláštněný. A tak, pojďme se na to teda podívat. Jak vidíte, farma funguje. Krásně. Jinak, abyste věděli, nahrávám to přes 3 hodiny a bude tam asi opravdu hodně buď prostřihů, ale spíš tam bude hodně timelapsů, protože si myslím, že je škoda některý jakoby pasáže vynechat, ale není potřeba k tomu ten můj komentář, třeba tady jak jsem přepravoval vesničany, prostě vracejí se, dělají si co chtějí a je to úplně za trest. Mám akorát radu, když by to někdo stavil podle tohohle mého neže návodu, ale prostě chtěl by se mnou inspirovat. Mám pro vás 2 rady. První, nešetřete a zvyšte to o jedno patro vejš, ať je tam nemusíte pak složitě odkopávat dveře a pak je tam schazovat do té buňky, oni tam nechtějí, je tam 10, jsou tam takový nastakovaný, je to za trest. A za druhý, já už tam teďka stlumený, takže jsem na to přišel, ale když to teďka zapnu, zvuky, přátelská stvoření, tak oni strašně mrmlají. Možná bych to ve svém rozčepečku chtěl ještě změnit, ale to je budoucna a to je jedno. Jo. Když jsem tady, tak je krásně ticho, mrmlání vesničanů utěšilo, přijdu sem ke dveřím, tak už jsou slyšet. Takže když půjdu dolů, to bude ten hlavní kámen úrazu, sejdu sem dolů, je tady krásně ticho, pak uslyším zvířátka si myslím. No, zapeče ovečka, zvířátka. Tady ještě jsem v klidu, ale doběhnu do skladu a už je slyším, protože jsou tamhle tím směrem nahoře. Takže to je úplně špatně, že v blízké budoucnosti to budu předělávat, budu je přesouvat, protože máte možnost 4 stran, že jo. A já jsem si vybral prostě tu nejhorší, tu pravou. Takže já je pak budu přesouvat tamhle doleva. Ale to až někde jindy. V dalším díle buď budu dělat o vesnici, protože budu mít ještě relativně dost času. Ale to bude taky na hodně dlouho. A nevím, jestli tam chci dělat tolik timelapsů, nebo teda spíš asi jo. Ta stavba bude taky z druhý pohledu. Možná to budu dělat sám, možná by si přidal šely, to ještě zkusím domluvit, vymyslíme to. Ale bude to asi rozsáhlejší projekt, co nad tím tak přemýšlím, takže to možná bude i na 2 díly. Uvidíme, necháme se překvapit. Rozhodně tento díl já už beru za ukončený. Doufám, že se vám líbil. Do popisku videa vám přidám i save na tohonstu, na moji mapu, je to 5. díl, tak ať máte něco aktuálního. Já budu rád za každou radu, připomínku, co udělat, neudělat. Jak to dělám, jestli to dělám dobře nebo špatně, jestli se vám to líbí. Prostě rád uvidím jakoukoliv zpětnou vazbu. Tak jo, já vám děkuju za zhlídnutí. Začíná nám pršet, musím se schovat. Tak, já vám děkuju za zhlídnutí a u dalšího videa zase ahoj.